Nazdar lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, které bude zaměřené na vaření. Uvaříme si francouzský jablečný koláč, který peču do soutěže ve vaření, která se bude konat v nějakém domově pro důchodce, možná. Prostě v něčem takovém a budeme jim tam nosit francouzská jídla a oni budou chutnat a budou si to užívat. Předpokládám, že tenhle úžasný koláč si budete chtít uvařit taky a proto vám ukážu, co budeme potřebovat. Takže první ingredience jsou jablka. Dále budeme potřebovat listové těsto, skořicový cukr, válkový cukr, marmeládu a přesní dávku jablkovou přesní dávku. A taky formu. Takže ten papír nepotřebuji, protože jsem zjistil, že to těsto je na papíře pečící. Takže to stačí jen otevřít a ty války. To bude musí. Takže dalším krokem vezmeme jablečnou přesní dávku a nějak ji tak prostě dáme kousek na to těsto a rozetřeme to rovnoměrně po celé jeho délce. No prostě to rozetřeme potom těm. Teď, když to máme tak pěkně rozetřené, tak to posypeme taky rovnoměrně s kořicovým cukrem nebo s kořicí. Teď přijde ta nejnudnější část, což je škrábání jablek, protože musí být oloupaná. Takže budu muset oloupat a to mě fakt nebaví. Když máme to jabko oloupané, tak ho rozkrajeme asi na půlku. A vyloupneme z něho ten bordel tady. Když ty jablka máme takhle opracované, tak je rozkrajíme na měsíčky. No a když z toho máme teda takové měsíčky, tak teď se vrátíme zpátky ke koláči a ukážu vám, jak to tam naskládat. Takže když máte ty jablka na měsíčky, tak je tam začnete takhle skládat. Já vám to ještě ukážu víc blízka, jenom co tento kousek udělám, ať to jde lépe vidět, tak pak přesunu kameru, ať se podíváte trošku blíž. Tak se podívejte, takhle to nějak naskládáte, ještě udělám pak záběr, jak to dokončím, ale teď musím ještě nastrojovat další jablka. Tak mám nakrájen další jablka a dokončím to vyskládání. Takže tahle to má
vypadá, takže je to hotový. Teď vezmeme zase skořicový cukr a posypeme to znovu. No a když to máme takhle udělané, tak ještě poházíme kousíčky másla. Pěkně. No a skoro jsem ještě zapomněl na vanilkový cukr. A teď, když to máte tak pěkně přichystané, tak si předehřejete troubu na 170 stupňů a čekáme, až se to rozehřeje. Takže když máme rozehřátou troubu, tak to tam strčíme a pečeme 45 minut. Cca 40. A po 40 minutách to vytáhneme. Na závěr smícháte marmeládu, je celkem jedno jakou, s vodou, aby se to lépe rozmazávalo. Takže to tady připravím. Jestli to chcete podávat teple, tak tu vodu ještě zahřál, než to uděláte. Ale já to stejně budu podávat až zítra, takže to je celku jedno. No a vzniklou směs pomažu ten koláč. No a máme hotovo, já doufám, že to bude tak dobré, jak to chutná. A vidíte, krásné. Recept vám dám i do popisku, kdybyste náhodou mi nerozuměli třeba. Já vím, že někdy mluvím divně. Takže tohle je pro dnešní video všechno. Já doufám, že se určitě rozhodnete tenhle koláč uvařit, nebo upéct, nebo já nevím, jak se tomu říká, asi upéct. A jestli ano, tak mi určitě neváhejte napsat, jestli vám chutnal, jestli se vám povedl, jestli jste se naučili něco nového, třeba nakrájet jablko a tak, nebo rozbalit cukr. Určitě budu rád, když se mi svěříte. A no, původně jsem chtěl ještě točit i ten zítřek, jak půjdeme do toho domova a tam to budou ti lidi ochutnávat a tak. Ale nakonec jsem se rozhodl, že to točit nebudu a tak je to asi všechno, tak čau.